Dvě vítězství získala Anna Pargačová na celostátním GPA U15 v Českém Krumlově. Sparťáky Mončou Majerovou a Tomem Klapalem ovládla obě párové disciplíny. Kopřivničtí házenkáři zamířili do nového veselí. Domácí byli neustále o krok napřed a před koncem první půle odskočili. V druhé půlhodině hry nové veselí kontrolovalo své vedení a došlo si pro dva body. Fotbalisté Kopřivnice v devátém kole zajížděli do Bystřice. Po úvodních dvou gólech na obou stranách drželi remízu až do 83. minuty, kdy z nařízené penalty šla Bystřice do vedení a o minutu později navyšovali na konečných 3-1. Stolní tenisté začali sezónu vítězstvím proti Novému Jičínu. Vyrovnaný zápas skončil výsledkem 10-7. Běhu Novojičínským parkem se zúčastnili také členové atletického klubu Emila Zátopka Kopřivnice. V kategorii F zvítězila Dana Valová a v kategorii H Darina Krauzová. V kategorii B zvítězil Milan Cochor, v kategorii C Roman Baláš, v kategorii D ovládl Miroslav Vrobel a vítězstvím nejstarší kategorie mužů se stal Mirek Přívětivý. Vikingové v neděli odcestovali na palubovku lídra první ligy a koncentrovaným výkonem dokázali Hradec Králové porazit 9-5. Hokejisté Kopřivnice prohráli ve čtvrtém kole proti Šumperku. Ačkoliv byli blízko získu bodu, nakonec se jim nepodařilo remizovat. V letošní sezóně jsou tak stále na nule. Vlčovice Mniší remizovali v devátém kole proti Příboru. Od první půle vedli, vítězství jim však uloupil v 89. minutě Jakub Nedoma. Po prázdninové pauze se konalo letošní poslední kolo štafetové míle v Ostravě Hrabové. Atletický klub Emila Zátopka zde měl opět velké zastoupení v různých týmech a několikrát se ukázali na pódiu. V celkovém pořadí za rok 2024 brali zlatý pohár Jiří Kozubík a David Mikala. Volejbalistky do 16 let se hrály 5 utkání a ve 4 z nich dokázali zvítězit. Neporadili si pouze s Bílovcem.